Ahoj, já jsem Anky a vítám zase další Robloxu s Vendou. Čus. Máme tady obíčko Venmaky World obi a jsem zvědavá, takže jaký to bude. A jinak už se mi tam strašně líbí ta lavička s Vendou a Maky. Schválně, můžu, já se můžu sednout, hele. Já právě koukám tamhle, že tam spolu sedíme, víš. Jo, takhle. Ale vypadá to dobře, zatím je to takový jako jednoduchý obíčko, jak si můžeš všimnout. Jo, tam je obří platforma, tady je nějaká obří platforma. No, ono to právě bude jako portovat, podle mě, že se jako právě někam jako dostanem, no. Jasný, hele vidíš, tady krásně sedíme. Jo, právě. Máš ruce takhle za zádama, nebo za hlavou, pardon, a je vypadá to. Je škoda, že se k tomu nemůžem dostat blíž, že bych si to vyfotil. Jo, to je pravda, jinak teďka by mě zajímalo, jestli tady vůbec jsou, jako fungují checkpointy. Já myslím, že asi jo. Takže a, neumírat, to je dnešní cíl. To nedělá žádný jako zvuky, no. Nicméně děkujeme Drakonovi, že tam vypnul to, že můžeš jako chodit. Jo, mezi nima, o, tak to je pecka. Děkujem. O, okej, okay, jdem dál. To je pecička, tady máme krásný ostrůvek. Na začátek prostě taková jako jednoduchý obíčko. Jo, v podstatě jo. Takže uvidíme, kam se jako dostaneme dál. Vidíš, jak ti to portne? O, tak to je hustý. Tak jdem dál. O, počkej, kam jsme se to dostali? To je jak věznice nějaká. O. A my se máme dostat sem doprava. To vypadá dobře. Okej. Okay. A tady Unferbert, jasně, ten nám dělá taky obíčka, no, dobře, no, tady. Dobře, já se teda nesnáším tyhle ty lasery. No, my dobrý, máme, to jsem zvládla. Já nevím, jestli nás to jako portlo do vězení, takže se máme odsud dostat teda asi jako. No, asi. A, tady jdeme do tunelu. Do naší oblíbený části. Ano. Klasika. V každém obíčku to je. Ale tohle je zase něco jiného, takže to je zase jako příjemná. Ne, ne. Venda umřel dřív. Jo. Počkej, doufám. Jo, dobrý, tam byl checkpoint. Já jsem se lekl, že toho, že mi to spavnuje úplně na začátku. Škoda. Ale aspoň víme, že ty checkpointy fungujou. Sakra, škoda, tyjo, ale bylo by to fakt hustý, ne? Tady jsou nějaký modrý skvrny a vypadá to divně. Divně? No prostě modrý skvrny. Modrý skvrny. Že jako máš tady krásně zelenou, opak modrá. Modrá. Okej, okay, půjdeme tady nahoru. Jo. Já bych lezla právě jakože dál, chápeme se. Je. Musíš rovnou asi přes tohle. Jo, to je pro mě asi příznivější. To můžeš asi projít, přejít normálně. Aha, jo, a jdem nahoru. Jdem nahoru a opět. O, byli jsme kanálem. Jo, a Maky ležela. Maky ležela. Maky ležela. Jo, hele, počkej, počkej, tohle to jsme už jednou měli, myslím, taky že. Taky si myslím, no. Mně přijde jako kdybychom jakoby spíš jakoby cestovali někam, jako vždycky zpátky, když si to tak vezmeš. Jo, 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 a myslím, že ty si tady chcípal, protože ti tam nešli projít ty ruce nebo něco. Jo, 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 že jsem. Že Venda s tím měl problém. Házel ten rage furt. Jo, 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 jo. Dobrý, a teď jsem to dal na poprvé, tak super. O, super. Tady máme teda lávu, zemětřesení. Chápeme se. Vypadá velmi dobře. Jo, jo. Myslím se přesně teda ten kus už jsme hráli jednou. Měla se jaký myslím nějak, jak jako, to jsme měli, myslím, že to byl nějaký ten escape, pokud si nemýlím, já nevím, těžko říct. Já myslím, že právě od někoho jsme to měli, možná rovnou i od toho dragona. Je to možný. Že to je prostě kus, který jsme už hráli, ale to vůbec nevadím. Já jdeme jsem dál. Teda chcípl, že jo. Jdeme dál, Maky, pojď. Pojď, skákej. Ty vogo, už jsem to zase viděla, že jsem mrtvá. Kam teďka? Vůbec nevím. Asi jo, dopředu, tam jsme vlastně do té místnosti. Jo, okej. Okay. Ano, ano. Ježišma, tam nahoře vidím ve vzduchu nějaký obří obíčko, ne. Jo, jo, to bylo hned na začátku, tak tam myslím se mohu že takhle podívat. No. Jo. O, hele. Tady to vypadá jinak, tady to obchod. Vypadalo jinak. To je obchod s nějakýma věcmama. Jo, myslím, že tady byla jenom fakt jenom místnost udělaná, pokud si dobře pamatuju. Jo, a portál. Portál, ano. Je, je. Je, je. A Maky, okej, okay, já mám své oblíbené koule. Je, no dobré, no, tak fajn. Já mám své oblíbené čáry. Ano, já fakt úplně vždycky zbožňuju, že prostě každý máme takhle jiný oby. Že jo, to je no. Prostě jakoby fajn, že každý tam má to, co má buď rád, nebo to, co mu jakoby nejde, takže doufám, že tady není něco, co se obskakuje. A ne, ty musíš najít správnou cestu. Jo, jo, modrá. To bude možná pro tebe problém, myslím. Ne, modrá to není, červená to není, zelená to je. Mně to nedělá problém, akorát mi to dlouho trvá, než to najdu. Jakože nejsem tak rychlá jako většina z vás. Dobrý, a to bylo super. Ale krásně jsme tady. Trošku mi to teďka třeba i připomíná, jak jsme teďka s Vendou točili k němu. Yeah. Obíčko pro dva. Jak si tam pomáháme, jak jsme tam sbírali ty koiny,
Nevím, jestli to Venda už vydal. Ještě myslím, že ne. A tak to mi tohle vždycky strašně dobře hezky připomene. Jo. Jakože prostě jako sice s tam jako nepomáháme, ale každý má prostě to svoje. No jasně. Hele, to je ta lokace, tak to je taková to je jako, hezký. Že Candyland, ale i tady cookiesek u toho, že jakože... Jo, no. Jo, to je celkem trefný, bych řekla. Nice. To je hustý. Ježíš, má pozor, tady tu máme od největšího po nejmenší. Je. Dobrý. Do... Ty musíš potom středním, to musíš dát až ke mně. OK. Potom středním odsuď, už k tobě. Jo, okay. Super. Tak já jsem chtěla být jako fakt takový ten, co skočí na ten prostě malej. Chápu, chtěla jsi být prostě přesná. Ano. Yeah. To je to obíčko, co jsem říkal. Počkej, proč mě přijde, že vždycky nějakou určitou část třeba někdo z nich právě dělal? Já bych řekla, že jo, protože tady je vždycky někdo jiný. Revilo. Právě. Co to za Lukman napsal? To je Nevím. Já jsem to neviděla. Buď ráda. Možná se až pak podívám. Tak či tak, jako, mě to fakt přijde. Já bych řekla, že jo, že to bude asi nějaký společný, že každý vlastně vytváří to svoje. To je super. Tak tyhle ty jsou za to jako dobrý koule. 10krát teda jako děkujeme. To je právě fakt to je super. Boží. Co to je za obr koule? Obrko. Název. Dneska skáčeme po obrkoulích. Co to je? Hej, to si musíte zapamatovat. Hele, to ne, že ne, ale mě teď napadlo. No. Víš, jaká by byla sranda, kdybychom hráli obíčko, který by bylo udělaný jenom z koulí? Zkuste to. Jako, to si myslím, že by byla fakt velká sranda. Dneska musím fakt, až budu ukládat zvuk, tak si tam musím napsat ty obrkoule. Obrkoule. To se mi fakt líbí. Bože, tam máš taky další koule. Tohle moc nemám ráda. Hlavně, když je to takhle fakt... Natěsno? Jo. A chtěla jsem to trošku jako přeskočit, že tak to nevyšlo. Dobrý, to zvládne, teďka budeme skákat teda pomalu, všude do každý díry. Prej Lukmat, jak jsi tam teda říkal, jo, tak na revila říkat. Co je to za ko v prášku, napsal, jo, ale pak jenom tam k tomu ještě připsal. To je ten kokos, co mi říká vepřová kýto. Co? Já nechápu, co to je? Proč okay, se vepřová kýto? Jinak tady máme další obrkoule, jo. Takže ano. Si myslím si, že název bude velmi trefný, proto, ne, to bude rychlý. Co? Ne, nebude to rychlý, dobrý. Co tam máš rychlý, juj. Teďka si říkám, tady hřmí nebo to je auto? Tak to byla nakonec motorka, takže jsme chvilku počkali, tady jenom jdeme rovně, jo? Já jenom teďko teda taky... A tady jdeme taky jenom rovně? Sakra! Očividně jo. Já jsem spadnul, počkej Maki. Jo, já tady počkám, neboj. Neboj, čekám. To známe. Čekám, ty Venda je až tady. Ne, počkej, jak jsi tam mohl spadnout? Proč mi Maki přijde, že tohle to tvořil naprcanej kořen? Proč? No protože tady sedí. Fakt? Jo. Já si ho nevšimla, sorry. Tak teďko si jaká říkám, jestli náhodou tady nebude nějaký prank prostě na nás, to už to úplně vidím. Jo je. Ale jako takhle to chci říct, že pokud se mýlíme a dělal to všechno Dragon, tak děkujeme Dragonovi, jo, ale vím, že takhle to vypadá, jakože vždycky na nějakém tom obíčku někdo tam takhle sedí, že to jako kdyby každý z vás, co tam sedí, jako dělal tu určitou část, ale pokud jsi to dělal všechno ty, tak děkujeme tak či tak. Abychom radši nedávali, jak to říct, kredit někomu jinému, víš? Kredit někomu jinému. Okay. Ok, tady máme asi dva, pokud to dělali dva. Tohle udělal Sirvere, když tak kdyby náhodou, jestli teda to udělal, nebo já nevím. Nemám šajna. Taky ne. Ale hustý. Jako na to, že to je svým způsobem, jako vždycky ty části jsou jednoduchý, ale zároveň, jak to říct, je udělaný v těch stylech, že někam se portnete a tak, tak to zároveň přijde jakoby zajímavější, že to není jenom prostě jednoduchý oby. Jo no. Jestli mě chápete. Přesně tak. Je. Proč mě přišel, jsem má to přešel jenom, ale evidentně ne. Maki? Tak jak koukám nahoru, dolů, žádná nápověda tady není. Já, dobře, prostě teď? Jdem. Proč je Lukmat pod tím? WTF? Okej, dobře. Jinak jo, tady vidíme vlastně všechny ty pasáže, co tady jsou. Kde? Tady vidíme to město, tady vidíme různý ty další a tak.
To je hustý. A teďka se asi partner mi řekla, že jsem možná na ten malý ostrůvek. To bylo asi finále. Jo! Dohráli toto oby. O, my děkujem, že jste to postavili, nebo postavil, jedno z toho. Když tak nám to napiš do komentářů, aby jsme viděli, komu máme teda poděkovat. Přesně tak. A jsi to jako, taky. Nám se to velmi líbilo. Ano. Velmi. Obrkoule se ujali si, myslím, a bude to u nás v videa. Takže asi tak. Děkujeme velmi pěkně, ano. Doufám, že se vám to líbilo. Vendo, tady si udělej prosím fotku. Jo, dělám fotky. Super. Tohle bude taky na náhledňáku. Doufám, že se vám to líbilo. Nám moc. My si uvidíme další videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.